lidi, dneska budeme každý jíst jednu barvu jídla. Dejte like, odběr. Se zvonečkem. Ano. Barvy máme přichystaný, jdeme losovat. Takže máme tady nějaký barvy a on si jde vylosovat. Kámo! OK, all good. Zelenou beru. Takže teď si jde losovat Jenda. Uvidíme, co si vytáhne. Pojď, musíš to vytasit. Tak co si myslíš? Růžová. Hrozný, kámo, to nepůjde najít skoro nic. Nepůjde, no. Losovat Michal. Dáme mu barvičky. OK. OK, není špatný. Mohlo být horší. Ano. Zapomněli jsme na to. Jdeme nakupovat. Takže já si vezmu tenhle růžový relax, myslím si, že bude dobrý. A co si vzal tady pán? Kaktusový relax. Kaktusový relax. Já jsem si vzal a teď si vzít něco já. Takže já jsem si vzal tady tu fantu. Líbí se mi to, takže a je skvělá, takže čau. Takže lidi teďka hledáme. A nemůžeme nic najít, kam. Ano, nic, co bychom chtěli. Počkej. Penízky. Počkej. Jsou to modrý, zelený a oranžový. A jo, Já to mám. Ano, to si můžeš. Takže chceš to, jo? Jendo, ukaž. Já si můžeš říct, Našel jsem. Jo. Jenda našel. Já si můžu vzít teď. To chci teď. Takže, máme tady věci. On mi to vzal, abych mohl natáčet. Já si musím vybrat. Ano, zelené. Hezky. No nějaký, jo. Tak, co si chceš vzít? Já nevím. Já nevím. Má tu nejlehčí věc, ano. Ty si nějaký ovoce, ne? Co nějaký ovoce? Želé kruh, jako za 38. Tak pojď nějaký ovoce si vzít. Co? Chtěl jsi bubrama. Já si vezmu tak roušku. Jo. Okay. Moje kombo je takové. Hej, on tam kámo byl týpek za náma hned. A on si to nevšiml. A já že úplně, tak to je skvělý. Ale v pohodě, unikli jsme. Ale teď asi na tom, já pohodě nebudem natáčet z toho. Nebudeme natáčet na samou chips. A já bych si možná ještě vzala, kámo. Jako nějaký ovocíčko, nějaký ovoce, nechci jenom bonbon. Já si musím nakládaný okurky. Cože si nejdí? Nakládaný okurky. Takže lidi, bohužel sám vypnul teďka mic, takže to jenom dodabujeme, co jsme teďka dělali. Teď jsme šli hledat jablko. Ano. A takže teďka tady máme ty bonbonky, jsme si vzali ještě. Ukazujeme si věci, co jsme si teďka ještě vzali. Teď tady to bude jenom čas, kde to hledáme. Tady byste to mohli když tak skipnout, skipněte si to na kolik, nevím, do nějak 5 minut asi, nevím, něco takového. Jenom teďka to tady hledáme. A vlastně teď se tady jenom nic neděje, ukazujeme si věci, co jsme si koupili, tak maximálně. Tady vidíte nakládané okurky. Ano, ty jsme si chtěli koupit, ale bohužel stály 26 a to bylo hodně, no. Nebo to bylo podle pána tady hodně. Ano. A bylo jich tam málo hlavně. Ano. 4. Za 26, takže tak. Byl fakt. No a teď jsme tady hledali to jablko. Vlastně celou dobu jenom hledáme a ukazujeme, co tam všechno je. Dokud si za chvilku neuvědomíme, že tam žádný jablko nemají. Takže tak, no. Takže teď za chvilku budeme ukazovat, jak jdeme ven. Teďka tady zase jenom hledáme, ještě jednou to tady snad bude. A za chvilku už půjdeme ven, takže tak. Teďka už se za chvilku budeme venku. Teďka půjdeme k pokladně, jsme už šli, kvůli tomu, že jsme si uvědomili, že žádný jablko tady nemají, že jo. Takže teďka jdeme k pokladně. Ano, teď už jsme šli. Teď už půjdeme hledat spot, kde si to sníme. Za chvilku tady bude spot, kde si to sníme. A pak vám tady dáme to hodnocení, jaký bylo.
a dodabujeme to do konce. Ale... Ano, tady je ten spot, kde jsme byli. Tady jsou kluci, no čau čau. Takže a teď jsem to položil a dal jsem to tady. Jo. A teď jsme šli hodnotit. Bohužel se stala jedna taková špatná věc. Já jsem se podezal. Ano, máličko. Hodně. Tady, koukej, nikdo to nevidí. Jo, oni to nevidí, ale to je jedno. To hodně prostě. Ne, není moc, není to moc. Mám to 400 stehů Ne. a 60 Buď ticho. Takže vlastně teď se to stalo, jak tady si dával to liči, ano. Teď za chvilku si to uvědomím. Teďka se tam psalo na tom víčku, co se tam psalo. Že mě má každý rád. Ano. Ale to je jedno. Takže Jendo, jak bys to ohodnotil? Skvělá. Kolik z 10? 8. Bylo to velmi... 8 z 10. Takže teď tady za chvilku bude kaktus. Ano, teď už tady je kaktus. Takže jak vám, počkej, ještě ne. Jak vám chutná kaktus? Ale topovka 9 z 10. 9 z 10. Ano, 9 z 10. Takže teďka tady bude nějaká část, kde si vezmu ty bombonky za chvilku. Ale to ještě ne, teďka bude ochutnávat ten kaktus. Pan Samuel. Ano, teď jsem si chtěl ochutnat větší a pak jsem si vlastně uvědomil, že já nemůžu. Takže jsme se tady začali smát. A teď šel ochutnat ten kaktus asi už. A jakže to chutnalo 9 z 10? Ano, to už víme. Takže teď jsem si šel ochutnat svoji Fantu, že jo? Mirindu. No, ne, nejsem chudej, jo. Nejsem chudej. No nevadí, tak jsem to ochutnal. Chutnalo mi to takových 8 z 10, takže já si myslím, že do pohody. Zatím všechno je na 8 a na 9. Takže já si myslím, že to možná bude skvělý. Tak, teďka jsme chtěli ty bombonky za chvilku tady budou ty bombonky. A u těch bombonků jsme nevěděli, jestli to jsou Oranžový nebo hnědý. ano, a domluvili jsme se, že to jsou Oranžový. ano. Takže teď jsem je ochutnal. Musím uznat, bombonky chutnaly na tak 2 z 10. Nebyly, kámo, moc nechutnaly. Po videu se taky ochutnaly a taky nechutnaly, takže to ne, hele, to si nekupujte. Jako dojíme to, ale chápete, nebudeme plýtvat. Takže teď si Jenda dává za chvilku své bombonky. Jendo, jo, tady teď vám ukazuju, jak to vypadá. Jendo, jak ti chutná tvoje bombonky? 8 z 10 bylo. Ano, 8 z 10. Chutnalo mu to velmi. A teď jsme to tady celou dobu natáčeli, jenom jsme byli takový blbosti zatím. Zatím to byly takový úplně klíčové věci, jsme tady měli. Takže teď asi jen dávat ty bombonky, to už, ale jak už ví, tak 8 z 10, já jsem tady pil. A to je vlastně tak nějak asi všechno, jenom teďka tady budeme něco mluvit. Jo, a můžete nám dát like. Odběr se zvonečkem, jelikož on tady leží na zemi a umírá. Ano, umírám. A moc by nám to pomohlo. Začínající youtubeři a má tady to druhé video. Ano, takže kvůli tomu se nám vypl kvůli tomu, že jsme si to neuvědomili a že jsme celkem hloupí. Takže jako fakt by nám pomohl ten like. I ten. A ten odběr. Ano, se zvonečkem byste mohli, se zvonečkem. A vidíte každý další video. Takže děkujeme, my jsme totiž jako i za každý zhlédnutí jsme tam mega jako šťastní. My si to posíláme na skupinu, že máme další zhlédnutí. Takže děkujeme, na mém videu už je tak 25 zhlédnutí, takže fakt děkujeme moc. Teďka kámo tady máme nějaký blbosti vlastně celou dobu. A asi to je zatím jakože to, teďka k ničemu. Teďka jako tady už nevím, jako můžete ten like, no zatím tady budou mít nějaký blbosti vlastně i svoje. Jo, teďka tady ochutnáváme všechny ty věci vlastně a teď už to půjdu vypnout. No teď už to budeme ukončovat. Teď jsem si jenom vyfotil to, za chvilku si vyfotím náhledovku. Teďka už to půjdu ukončit, hele. Teďka asi. Teď už bych to měl jít ukončit. Mělo by to jít 10 minut a 6 sekund. Takže jestli se někdo dodíval až sem, tak mu děkujeme. Že jo, že mu děkujeme, jestli se sem někdo dodíval.
Že mu děkujeme. Ano. A teďka už to končíme, takže se lidi mějte. Mějte a čau. Ano. Jen na pozdrav. Čau, čau. Mějte. Mějte se fajn a čau, čau.